Já jsem Makevita z dneska dalšího filmu, jsem chtěla říct, myslím dílu z Robloxu nebo ze hry z Robloxu. Zase tady jsem u toho ijsk, no, to asi má s tou Samozřejmě natáčím to hned potom, protože mě to fakt bavilo. Teďka jsem chvilku tady hrála a uh, prodávala, ale vůbec se tam nespaunovaly ty oranžový. Jinak, samozřejmě během toho, jak jsem hrála, tak jsem trošku přišla na upgrade, já chápu, že mi to určitě budete psát už do prvního dílu, ale přišla jsem na tom až teď. Když něco až prodám a budu daleko, tak rovnou můžu teleportovat se na spawn. Ale důležité je, že jsem na to přišla sama, jo. no nic, vůbec se mi tam ty oranžový nespawnovaly, nebo... No, prostě pomerančový, zmrzliny se mi tam nespaunovaly, nebo ty lidi, tak si jdu hezky tady nakoupit třeba žlutý, zelený, zbytek že jo. A třeba, ne, ne, Apple ještě, hmm, jaký se tam ještě spaunujou? Bílý se tam spaunujou. Jdem prostě si hezky nakoupit pár zmrzlin a jdem to hezky prodávat. Takže jdem ještě čokolád, Na to máme taky. Na to mám Třeba ještě jednou zelený, jo? Tak a máme hezky nakoupíno, že jo? Čučte na to. Hehe, to je taky, jste milí. No nic, a jdeme hezky, takhle půjdem směrem, tam ty mezi, mezi ty baráčky a jdem prodat všechny zmerzliny. Tady nic nemáme, že jo? Jo, bílý, to jsme už mohli prodat, co? No, nevadí. Jsme to zjistili pozdě, nevadí. No, Červených, sorry, nemám. A jinak, samozřejmě, kouknu se pak. Uh, určitě jsem, určitě budu číst vaše komentáře, jako vždy. A teďka by... Ne, tebe nechci, tebe chci, tebe nechci. A tady prodáváme, prodáváme. No, je, yeah, já už bílý nemám. Sorry, kámo. Uh, tady nic, tady nic, tady mám ještě zelený. Super. No, jinak... Bohužel žádné vychytávky, nevím od vás, protože samozřejmě to natáčím hned potom, takže je smůla pro mě, ale nevadí. Pokud vyjde další díl, což záleží jenom na vás, tak určitě už budu vidět nějaké vychytávky, teda pokud mi tam nějaký napíšete, samozřejmě. A doufám, že se vám líbil první díl. Mě totiž strašně moc. No i zde uh, jsem na to hřiště kvůli těm oranžovým, teda pomerančovým, jo. A uh, pak se hezky teleportujeme zase na začátek a budeme kopovat dál. Já dělám mm, se Je, <laughs> yeah, já už dlutý nemám, s kámo. Ha, ha, zelený máme. Je, yeah. ne, ne, naštvala jsem tě tak, co dělá, jsem viděla, nějaký divný svuk. No jak ty si tady strašně blbě spawnujou, takže mám toho strašně moc, ještě tři. A čekala jsem tady fakt mega dlouho a... Nějak stále nic. <laughs> Furt. Když chcete oranžový, oranžový tady samozřejmě nejsou. Když chcete žlutý, tady taky nejsou. Chápete mě, jak to myslím. <laughs> Zákon schválnosti. Vidíte zase. Zelený. Zelený ho nechci. Ha, jeden. Druhý. A tam je třetí. M, koupit dál. Koukala jsem, že tady vzadu jsou i modrý a nějaký to budou asi ty uh, melounoví. Ty máme zatím nejdražší. Poukneme se na to. Watermelon. Ale mi na 10, 7,5 a půl mi to dá. Jenže zase nevím, kolik jich tam bude. Takže já bych si jí dala jenom takhle pět. Samozřejmě tady bych si je dokoupila. Tak nedokoupila. Sakra, já už nemám. Chci páci. <laughs> no, tak tam jdem dozadu. Chvilku mi dejte čas, mám pomalý nohy. <laughs> tak, jsme tady, kolik nám dá hezky modrá? 645, to je teda 600. A tady jsou i oranžový, hustý. No, tak vidíte. Ale já chci červený. Tamhle červený. No, a s vámi víme, kde jsou zase oranžový, takže je třeba jednou, až zase jako tu oranžovou, tak toho využiju. Ale jdem zkusit tuto tuhle tu krásnou červenou za, tak watermelon nevím kde. Nevadí. A modrá. Ice cream. No, a, ah, je možná ne. No, to musíme pak najít dalším místem. Koukala jsem, že tamhle máme něco. Takže možná asi se vydáme směrem tam. Jenom rozdám tu modrou, ať ji netáhám zbytečně u sebe. A podíváme se dál. Ještě jedna. Tady, super. Předejte chvilku, já tam dojdu a zjistíme, jak na tom smr... Asi, jak tak koukám, tak jsme našli uh, ten melounový, melounový lidi, je takový na hobby, jak jsou strašně takhle daleko, jo, po se zem už najdu. A, ah, oho, tisíc toho, no, tak to bych asi sem měla jít, co? Jedenáct tisíc, asi se sem fakt musím vrátit ještě jednou, sakra. A, ah, koupíme si teda ten meloun za těch 10. Samozřejmě byli tam i nějaký modrý, tak vezmem devět modrých a jdem zpátky takovouto dálku. Uvidíme se zase opět za chvíli, protože než já tam zase dojdu, tak uběhne půl dne. <laughs> ne, dělám si srandu, ale fakt je to zlouhavý. Je to fakt takový to, jak jsme viděli to auto, tak asi tam budu jezdit, až budu mít to auto. <laughs> jsme hezky tady, a jdem je hezky zase nakrmit. Super, tady to pesme. A dobře, že děkujete. Tak koukám, oni se spawnují tady vevnitř. Hehe, <laughs> to je hustý. O, oh, schůdky. A uh, obě vidím. A obě vidím. Přiblížím si to. Mrzká. Mrzka. A už se nalezu. <laughs> Super, objevily se mi tady přesně hezky. Tři. A vydělali jsme 17 tisíc. Jdem se podívat, za kolik můžem koupit uh, další tác? Máme tenhle ten. Za jedenáct. A tahle je za 250. No dobře, tak si teda koupíme za těch jedenáct. Dostali jsme nějaký prachy zpět, takže... Ježíš Maria, už houby vidím, ale nevadí. Nem si koupit zase zmrzku. Oho, objevil se nám další. Jasný, to jsou už s kornoutem. Takže tím pádem za ně už budem dostávat i víc. Teda jdem to zkusit. Koupím si jednu a jdem to zkusit. Oh, uh, dobrý. Asi zůstaneme tady na začátku, takže si koupím pár tyhle těch bílech, ať se jakoby neplahočíme někam daleko. Takže už se staneme opět tady na začátku. A je hustý, jasný, oni tam ukazují všechny tři. Sakra, už zase nemám. Teď už si můžu koupit všechny. Ne, budu mít pouhý 9, samozřejmě, že jo. Těch 10 už bylo zase moc. Já si říkala, že předtím tady bylo strašně za těch naspounovaných strašně moc, ale no z nic. Ale plus pro nás nemusím chodit daleko. Takže nehubnem. Si koupit, 10, klasika. Koup mi tam. Super, už se mi to seklo. Ha, ah, super, mám jich 14, takže tady, tady. Tamhle. Jo, taky bych mohla běhat, co? Tchá! Já to jsem zapomněla. Teďka skin na druhou stranu. Když Mr. fakt jenom... Jak je kok, že ty nechceš? Já už ji nemám. Tak jak můžeš mít červený sakra? Hrozný. A jdem si opět koupit. Manelkovou. Oh, už mám 21. Eh, pak se možná i vydáme sem tamhle na tu růžovou, protože... No, Já myslím, že jí chceš. Na tu růžovou, protože těch tam je už taky hodně, vidíte? A nikdo tam nechodí, což zase plus pro nás, nikdo tam nechodí. Yummy. <tějí> <tějí> A nebo rovnou si koupíme růžovou im. Hm, máme? E uh, ještě růžovou? Ne. A kdo koupíme tyhle tyhle? vanilkový a jdeme sem do rajonu růžových a vanilkových. Teda co je růžová ta zmrzlina, se nevím. <laughs> no i tak, můžete mi tady, tohle dílu, mi napsat uh, do komentářů, jakou zmrzlinu máte nejradši. Já mám strašně ráda pistáciovou karamelovou. Hmm. A tím bych asi končila. Ty jsou fakt jakože top u mě. A... Takže tak, můžete určitě napsat do komentářů, jako máte rádi vy. Tohle tady dopradáme. 55 tisíc. A my jsme fakt dobrý. No, mohli bychom trošku počkat. Já zase nevím, jaký jsou tam. Tady máme, jo, ty šery. To bychom si mohli... Uh, jo, máme je, super. Jo. A jak pohled se šest, ale to vůbec nevadí. Těch šest si myslím, že nám vydělá na náš důchod. <laughs> A, ah, ona mě krade. Zase mi je jej krade, hrozný. O, oh, 13 tisíc, no tak to je bombový. A e, všimněte si, jak tady jsou najednou ty hnědý, co? Když je potřebuju já, tak tady nejsou samozřejmě. Ha, ah, už te máme 82 tisíc, to je bombový, co? Nikam nejdu, teleportovat se budu. Adem kopit samozřejmě opět červený. Opět červený. Tady máme krásných devět. Což bychom mohli, já zase nevím, kolik to dává těch Peníze, já na to strašně zapomínám. Já mám asi něco z paměti, nebo nevím. Asi jo. Třas a půl. Tady to dostáme, tady. Tady to napravíme, tady to dáme a tady. Ještě jednu chci. Ne, ne. A tady. 122, super. Takže tím pádem si jich už můžeme koupit 10. Hmm. Ale mohli bychom koupit torcky i ty limonový. Máme jich 10. A šest limon. A citranou zmrzku mám taky ráda. To mám taky ráda, ale. Hmm. no ale to je fakt jako dobré, ale ne, že bych si jako musela dát fakt jako vyloženě jenom tu. Já radši si dám něco sladkého. Je, yeah, bílou už nemám moc. Jaj. Zase mi krade červený, Parchant. Mám málo peněz, potřebuju červený. A ah, super. A čemu tady je tohle? Nevíte? Hm. Já si myslím, že bychom to tady mohli. Ne, tady to ještě takhle doprodáme a vezmem si tu čokoládovou s tou e, citronovou, protože... nem hm, si pro ní rovnou, protože je tam strašně moc lidí a trošku toho chci využít, že... No, chápete mě, že jo. Takže tohle, tohle. Jo, jich mám nějak hodně. A dál nechci, protože tam jiná barva není. <laughs> Ale mohli byste mi trošku poradit, jak mám zrychlit svůj chůzi, protože jsem fakt pomalá a štve mě to. S tím byste mi fakt mohli pomoct. Tak to rozdáme. Ještě máme jednu bílou a tři lidi Bílá, hnedá. Ještě tři červený, sakra, ta holka nám je fakt vybírá ty červený lidi. Potvora jedna. No já si myslím, že se vrátím asi na začátek a ukončím to tady, protože... A? Vanda si škytl, pokud jste to slyšeli. A tady to končím. Jo, tam je, Jo, Nemyslím, že to je jak svíčka. No tady to ukončíme a doufám, že se vám to líbilo, protože je to stále baví. Divný, já vím. <laughs> Ale fakt mi napište ty typy nějaký. Takže se mějte krásně a ahoj!